verset. Buď se, no tak aspoň ty, když mi to jím. Nechci to víc. Už je to dlouho. To je nová? Ano! Jedna z mých nejnovějších. Vypadá dobře. Že ano. Zdá se, že brzy bude moci jít. Každou chvíli. Teď už je to otázka pár dní. Je zdravá a její stav je v pořádku. Čeká na mě spoustu věcí. A lidi. A co on? Stále má šanci. A jako? Není na tom dobře? Ne, to není. Stále je tu naděje. Dobrá tedy. Můžeme ještě počkat. Hele, ty spáši. Víš, není to fér. Všichni tu spí, ale jen já nemůžu spát. Myslela jsem, že aspoň ty. Vždy, když přijde někdo nový, tak myslíš, že dřív, než si s ním můžu povídat. Jen já to furt trčím. Co se to děje? Jde to sem? Dost! Potichu. No to ty tady děláš, Rámus. Potichu. Nebo přijdou hlídačky a uspí tě. Hlídačky? Všichni musíme spát. Kdyby viděl, že nespíme, tak nás uspí. Kde to jsme? Jsme v nemocnici? Nevím. Nevíš, jestli je tohle nemocnice? Nevím. Já nevím, co je nemocnice. No, tak to mi budeš opravdu užitečná. Opravdu? Super. Hele, hele, ty klid, prosím tě, jak se jmenuješ? Nevím, nemám jméno. No, tak to je jasný, no, tak to jsme na traumatologickém oddělení. Traumatologolice. Hele, prosím tě, ticho, klid, bolí mě hlava. Musím zavolat sestru a říct jim, že jsem vzhůru. Ne, oni tě uspí. Ale prosím tě, není důvod. Spál jsem, ale teď už jsem vzhůru, měli by to vědět. Ne, to nesmí. Haló, je tam nějaký doktor nebo sestra? Haló? Spí. Co to sakra bylo? Hlídačka tě uspala. Já ti to říkám. Musíme být potichu. Až příště přijde, tak dělej, že spíš. Přijdou znovu? Ano, že nás hlídají. Co znamená, až přijde náš čas? To nevím. Co znamená,
až přijde náš čas. To nevím, jen jsem říkala, co jsem od nich slyšela. No, dobře, dobře. Možná je to jen sen. To jsou hlídačky. Jsou ty, co hlídají, aby všichni spali. Někdy někdo zmizí a někdy se objeví někdo nový. Rychle, dělej, že spíš. Proč, co se děje? Myslím, že už jdou. Ano. Jak to můžeš vědět? Cítím to. Probudil se. To není možné. Ale je, ta holka také přeci byla vzhůru. Sama jsi několikrát uspávala. Kdo ví, proč se pořád probouzí. Ale to už brzy nebude naše starost. Přijde jejich čas. A my na tohle vše zapomeneme. Musela si udělat chybu. Konec konců, ona je tvoje práce. Myslíš, že se znova probudí? Vím to, může za to ona. No co? Aspoň je to trochu zajímavé. Nebudeme se nudit. Krom toho, dlouho už tu nebudou. Brzy budou připraveni odejít. To doufám. Další problémy si nemůžeme dovolit. Musím mít on spoustu práce. To byly ony, že? Ano. Proč tady všichni spí? Kromě tebe. Nevím. Potřebuji se vypadnout. Musím se zmizet okamžitě pryč. To nepůjde. Proč ne? Podívej se, jsi přivázaný. Všichni jsou. Proč ty nejsi? Já nevím, proč se pořád ptáš? Musím se okamžitě vypadnout pryč. To nejde, věř mi. Ten provázek bude snadno přetrhnout. Vidíš, jen hlídačky s tím mohou něco udělat. Dobře. Možná... Možná, že je to jen sen. Dobře, jen v pohodě. Tak ještě jednou. Hlídačky jsou ty, co hlídají, aby všichni spali. Někdo někdy zmizí a někdo se objeví někdo nový. Dobře, dobře. To je fajn. To je fakt fajn. Hele, ty... Poslyš, jak se jmenuješ? Nevím, nemám jméno. Jak nemáš jméno? No, nikdo mi ho nedal, nebo aspoň si nepamatuju. Máš rodiče? Nevím, myslím, že ano. Tak musíš mít nějaký rodiče, třeba já. Já už mám jenom tátu, víš? Asi má o mě určitě strach, bude mě někde hledat. Já vím, že mám mámu. Jak to víš? Vybavuje se ti? Ne, nevím, jak vypadá. Jen vím, že mě má moc ráda. Cítím to. Její lásku. To je dobře. Určitě pro nás přijdou, zjistí, že jsme v pořádku, že jsme vzhůru. Přijdou pro nás a odvedou nás domů a všechno bude dobrý. Domů. Jo. Poslyš? Jak jsi to prvé myslela, když jsi říkala, že nemáš jméno? No, zatím mi nikdo nedal. Nebo jako nevzpomenu si prostě. Víš, přijde mi divné, že jsme spolu na pokoji v nemocnici. Proč? No tak, jsi dítě a já jsem dospělý. Navíc ty jsi holka a já jsem chlap, každý bychom měli být někde jinde. Možná nebylo místo. Je tu hodně dětí a starých. Ty jsi něco mezi tím. Možná proto jsi se mnou. Možná. Musím něco vědět. Proč to pořád chceš vědět?
Protože přece musím něco vědět. Tebe to nezajímá, ty nechceš vědět, kdo seš, kde ses tady vzala, proč tady seš a co znamená to, až přijde váš čas. Nikdy mě to nenapadlo. Kolik ti je let? Nevím, nikdo mi to neřekl. No, výborně. Jak dlouho tady jsi? No, něco přes 8 měsíců, tak to říkali. Říkali. A já? No, ty asi pár dní. Víš ty co? Sedně se na chvíli tam. A já se tady půjdu porozhodnout. Jsem jediný, kdo se zbudil? Ano, zase ty otázky. Proč se pořád ptáš? Kdo jsi ty? No já nevím. Já nevím, kdo jsem, nevím, kdo seš ty, ale rád bych to věděl. Přece potřebuji něco vědět, ne? Ne, nemusíš vědět vůbec nic. Kromě toho, že jdu zase hlídačky. Prekromě. Myslím, že by to pro něj bylo lepší to ukončit. Ne! Stále má šanci. A jakou? Jen se bude trápit, když tu zůstane. Navíc on ho zase probudí a bude tu zmatek. Navrhuji vše vyřešit co nejjednodušší a nejrychlejší cestou. Nemáš právo rozhodovat. My jsme tu od toho, abychom čekali, až přijde jejich čas. Vždy, když jim to uspěchám, dopadne to zlé! Dobrá, tedy můžeme ještě počkat, jestli chceš. Přesto bychom se neměli zahrávat. Jsem moc ráda, že to takhle dopadlo. Jen abych si věděla, pokud se zase probudí, já je uspávat nebudu. A co když nebudu pobít? Budeš to muset udělat ty. Ne. O ty co oba tvoje starosti. Už je mi to jedno. Myslím, že nechat je chvíli zůru nebude takový problém. Pokud neprobudí další. Vidíš, můžeme zůstat zůru. Stejně už o nás ví. No, a proč chceš být zůru? Musím se na něco zeptat. Zeptám se. Ne, to nedělej, on tě uspí. To nevadí. Halo? Paní hlídačky? Chtěl bych se na něco zeptat. Halo? Vidíš, nebudou spát. Měla jsi pravdu. To nejsou žádný hlídačky. Podívej se na ně. Ne, co pak nevidíš, jak vypadají? No jako dvě malý holky, jsou to dvě malý holky. Vypadáme tak, jak chcete, abychom vypadal. Kdo ne. Jsem? Že nám říkáte hlídačky, naši práce docela vystihuje. Když nám dál klidně říkejte hlídačky. Vy nás neuspíte? Ne, nemá to smysl. Bylo by to zbytečné. Ptal jsem se na to, kdo jsem. Na nic si nevzpomínáš? Na něco ano. Ale nemůžu si vzpomenout. Mohu ti to připomenout. Vy víte, co se stalo? No tak mi to řekněte! Ne. I když to nebudeš chtít, aby jsem ti to řekla, mám ti to říct? Ano. Jel jsi na motorce za kamarádem z kapely. Auto ti nedalo přednost a srazilo tě. Máš pravdu. Měl jsem motorku, jezdil jsem na motorce, už si vzpomínám. Tak dost! Co bylo dál? Potřebuji vědět, co bylo dál.
Stalo se mi něco? 9 zlomenin. Ochnutí od krku dolů, orgány se rozpadají, tělo se šité jako hadrová panenka. Strašně to bolí! Tak dost! Proč se nemůžu hýbat? Jsi v komatu. Mrzí mě to. Dost! Je mi to líto. Moc mě to mrzí. Je mi to velice líto. Uspějte mě, prosím. Nejde to. Nechám vás chvíli po samotě. Jsi v pořádku? Ne. Ne, to fakt nejsem. Jsem kripl, chápeš to? To mne říkej. Ale jo. Jaký to má teďka všechno vůbec smysl? Bylo by lepší, kdybych tam rovnou chcípnul. Minimálně pro mě máš velký význam. Jsme v tom spolu. Keci, to jsou všechno keci. Jdi pryč. Promiň, udělal jsem něco špatně, moc mě to mrzí. Promiň. Jdi pryč, vypadně! Nech mě tu samotnýho. Proč se tak choval? Nikdy je těžké se přiznat pravdu. Obzvlášť takovou. Je to pro ně těžké. Měla bys být s ním. Nikdo by neměl tohle prožívat sám. Ale on mě tam nechce. Chce, jen to potřebuje čas. A než bude muset odejít, bude se mu společnost hodit. Kam odejít? To nikdo neví. Záleží, jaký bude jeho osud. Proč si to se mnou povídáte? Sama nevím. Asi je pro nás příjemné mluvit s někým novým. Musím uznat, že je příjemné se s někým povídat. Mám spoustu otázek. Taky mám spoustu otázek, ale neptám se. A na co byste se chtěla zeptat? No, na to, co si pamatuje. Jaký je život? Já nic nevím, ale on toho asi ví dost. Nemůžeme ti odpovědět. Ale on možná ano. Myslíte? Proč se ho nejdeš zeptat? Rozhovor s tebou mu možná pomůže překonat to, co se mu děje. Udělej, jak chceš. Necháme to na tobě. Jaké jezdit na motorce? Jdi pryč. Říkal, že nechceš být sám, jen to zatím nevíš. Vůbec ničemu nerozumíš. Můj život skončil. Už budu prostě jenom ležák, budu prostě všem na obtíž. Tak se přestaň litovat a buď užitečný aspoň tady. Myslíš si, že já nemám otázky? Taky mi nerozumíš, ale já se aspoň snažím ti pomoct a pochopit tě. Tak jaké je to tady jezdit na motorce? Máš pravdu. Promiň, já se ti omlouvám, ty za nic vlastně nemůžeš, já jenom, že... Jaké je jezdit na motorce? Je to fajn. To je vše? Jo, je. Je to fičák. Víš, prostě jedeš a ta rychlost a vlejou ti vlasy a máš prostě pocit, že můžeš ujet všem problémům a starostem. To zní hezky. Jo, to je.
mi to líto, víš. Co? Můj život, že to netrvalo díl. No, tvůj život neskončil. Pořád si můžeš vrátit, ne? Já ani nevím, jestli bych vlastně vůbec chtěl. Co ti nejvíce chybí? Myslíš, jako ze života? Asi takový ty normální běžný věci, no. Táta, motorka, kamarádi, moje postel. Hudba. Hudba mi chybí. Je to ticho, že? Jo, je. Hudba může být fajn. Občas se mi zdá o tom, jak mi maminka zpívá. Nebo o tom, jak mi pouští hudbu. Povídej mi něco o hudbě. Něco o hudbě? Tak třeba Kurt Cobain a Nirvana. Jo? Sice zemřel mladý, ale jeho hudba byla fajn. Byla taková smutná, ale zároveň pozitivní, víš? Bylo to prostě takový, jako že ti je všechno jedno, ale zároveň to v tobě vyvolávalo spoustu emocí. Hráli jsme s kamarádama v kapele podobný styl, grunge. A nic si nevzpomínáš? A něco jo. Proč já jsem tenkrát vůbec za tím kamarádem na té pitomý motorce jel? Přemýšlej, to dokážeš, vzpomeneš si, jenom zkus se trochu zamyslet nad tím. Měli jsme něco slavit. Já nevím, co udělala ta hlídačka, ale mně se začínají vracet všechny vzpomínky. Tak se stáš. Jeli jsme slavit to, že jsem napsal písničku. Jo, jeli jsme slavit to, že jsem napsal písničku pro svoje dítě. Ty máš dítě? Já jsem táta! Jako jo, nebo teda vlastně ne. Ještě ne, teprve se má narodit. A je to holka nebo kluk? No, to já nevím, necháme se překvapit. A má jméno? No zatím ne, jméno ti dá, až se narodíš. Jako já. Počkej moment. Něco mi došlo. Říkáš, že tu si něco přes 8 měsíců. Ano. A nic si nepamatuješ. Ano. A nemáš jméno. Ano. Chápeš, kam tím mířím, co se ti snažím říct? Ne. Pojď sem. Nic si nepamatuješ, protože nemáš, co by si mohla pamatovat. A jméno nemáš, protože ti ho nikdo nedal. Chápeš to? Ty se máš teprve narodit! No, a co? No, to je přece úžasná věc! Protože ty přece budeš v tom světě, o kterém jsem mluvil, kde jsou ty motorky a kde je spousta těch všech úžasných věcí a všechno prostě bude nový a super, nebo taky ne, ale já doufám, že většinou jo. Opravdu, máš pravdu? Ano, mám pravdu! A co to znamená? No to znamená, že budeš žít! Ty budeš žít. Jak bys se jmenovala tvoje dítě, kdyby byla holka? Kdyby byla holka? Vždycky se mi líbilo jméno Sofie. To zní krásně. Mohl bys mi tohle jméno dát? A nevadilo by ti to? Chtěla bych aspoň prozatím nějaké jméno. No tak dobře, tak já ti teda dávám jméno Sofie. Děkuju. Víš? Ani nevíš, co všechno tě čeká. Dobře, tak vyprávě. Právě. Kde začít? Tak třeba si můžeš hrát s míčem. Hrát si s míčem? No jasně, hrát si s míčem, to je asi nejlepší hračka v historii. Počkej. Haló? Paní hlídačky? Jste tady někde? Ano. To jsem se lek. Myslíte, že byste nám mohli přinést míč? Míč? Proč? Ano, míč. Ano, prosím, tady je. To je míč. To byla rychlost, že? To je míč? Ano, to je míč. Jak si s ním mám hrát?
Nevypadá nějak úžasně teda. Protože nevíš, jak se s ním máš rád. Oni můžou mít různý velikosti a vlastnosti. Vlastně až teď mě překvapuje, jak úžasná věc to je. Tebe to nefascinuje? Ne. Nechápu, co by mě mělo na něm bavit. Asi jsem na to hloupá. Ale prosím tě, tak tohle už ale nikdy neříkej, jo? A teď chytej. A co teď? No hoď mu zpátky. No a vy dvě, vy se přidejte, no házejte si. No já teda nevím. Ale ano, velice rádi se přidáme. Můžete si dělat spoustu věcí. Můžete ho třeba kutálet po zemi. Nechápu účel této činnosti. Má i jiné benefity než plýtvání časem. No ano, je to sport, člověk se hýbá, dělá něco pro zdraví. Můžete s ním třeba i hodit po zem a sledovat, jak skáče. Ale ano, pohyb, ten je velice důležitý. Ano, pohyb je důležitý. Už k tomu přicházím na chuť. Ach, ano, konečně zábava. No. Musím uznat, že mě to docela baví. Tak si házejte, já si tady chvilku odpočinu. Co je? Proč jsi smutný? Už nikdy si nebudu moc hrát s míčem. Zde ano, tady nezáleží na tvém těle, ale na tvé mysli. Co to znamená? Zde můžeš všechno. Ten míč se tu taky neobjevil jen tak. Čas, který jsem vám dala, drží moudře. Nerada bych ukazovala, že jsem vás nechala vzhůru. To je zrovna nás dva. I něco na vás zajímavého. A co? To vám nemůžu říct. Dobře, chápu. Velice vám děkujeme. Byla to úžasná zábava. Ale teď už máme jiné věci na práci. Necháme vás o samotě. A bavte se! Ptala jsi se, jaké je to jezdit na motorce. Chtěla bys se svést? Ano, ale není to motorka. Jak to chceš udělat? Něco zkusím. Pojď sem doprostřed, zavři oči. Zkusí představit. Má řidítka, stříbrná zpětná zrcátka, dvě kola, sedátko, blatníky, výfuk, motor, světlo vepředu a vzadu. Co? Vidíš jí? Ano, vidím. Zkus se za ní chytit a otevři oči. A co teď, vidíš jí? Ano. Vidíš jí? Jo. Super. Tak sedni si na ní. Výborně. A teď se pevně drž a pojedeme, jo? Páni, to je bájo. Jo? Co na to říkáš? Cítíš tu rychlost? Ano, tak o tomhle jsi mi mluvil. Přesně tak. Ukázat ještě víc. Víš, tak třeba například jeden den v roce je speciální. A to jsou tvoje narozeniny. Slavíš vlastně ten den, kdy se narodíš. Sejdou se tví kamarádi a mamka s taťkou ti přinesou dort a jsou na něm svíčky podle toho, kolik ti je let a celý ten den je prostě tvůj a je to jenom tvůj den. Tak a kamarádi, to musí být super den? Mám nápad. Zkus znova zavřít oči. Tak. Zkus si představit dort. Je kulatý, je z měkoučkého piškotu a je na něm krásný, jemný, bílý krém. A na vrchu je krásná, červená jahoda. Dokážeš si to představit? Je to těžké, ale snažím se. No já třeba, když zavřu oči, tak ho úplně před sebou vidím. Mám nápad. Otevři pusu. Tak,
a zavři. Cítíš to? Cítíš jeho chuť? Ano, je to výborné. A tohle můžu jíst? No samozřejmě a dokonce někdy i jiný dny, než když máš narozeniny. Je jich spousta druhů a barev a příchutí a každý je něčím úžasný.